Dobrý den. Právě se nacházíme v jedné z nejoblíbenějších pardubických lokalit, a to je nábřeží Závodu Míru. Rád bych vám tu dnes nabídl k koupi prostorný byt o dispozici 3+1. Pojďte se mnou na něj podívat. Pokud se vám byt líbí a chtěli byste se na ně přijít podívat, tak mi zavolejte a domluvte si se na prohlídku. Budu se na vás těšit.